Čau, vítejte u mého druhého daily vlogu. Dneska jedeme do Liberce, do Igvelandia a pokusíme se vám natočit pár záběrů zevnitř a ukázat vám, jak to tam vypadá. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. Takže už jsme dorazili do Igvelandia, je to docela veliký a těšte se. Je tu spousta Němců. Koupit lístky a jdeme. Nyní přicházíme k vodní zóně s hrající fontánou. V její druhé části jsou vodní mlýny a turbíny. Je tady také tahle super velká koule, kterou můžete lehce otáčet. Je tu také zeď s plastovými tyčkami, do kterých můžete vtlačit své tělo. Přesouváme se do podzemí. Tady je dočasná výstava věcí z minulého století. Vedle starého telefonu je tu také tátův první počítač. Dostal ho k 15. narozeninám. Zavolej mi. 603. To je můj první počítač. Atari 800, k tomu bylo magič na nahrávání programů a samozřejmě joystick. No ale kdo měl Amigu, no tak to byl chrám. Samozřejmě nejslavnější Sinclair ZX Spectrum, nejslavnější počítač. Jdeme o patro výše do sekce živly. Tady se můžete podívat na tornádo z páry. Vyzkoušet si sílu větru ve vichřici. A různé stupně na simulátoru zemětřesení. Podívejte se, jak funguje příboj. Zábavné jsou také obří mýdlové bubliny. Jdeme dál na něco akčnějšího. Takže jo, já jsem se rozhodl, že nejsem taková malá holčička, ale půjdu na trenažer pro kosmonauty.
Ten trenér čer byl úplně v pohodě, nevím, proč to všichni hrotějí. Hej, koukej. Dělej pořádný kopec. Tak? Domčo? Takhle. Jdeme nějakou kop. Tady nějaký nos. Vidíš mě? Jo. Přes bludiště se dostanete do sekce Naše tělo. Rentgen už dobře znám. Tady posouváte kuličku jen sílou myšlenek. Tady ta kostra je tak slušná, že odmítá dělat fakáče. V sekci smysly jsou příklady optických iluzí. Tady. Čaj. Máta. Stůl na rozpoznávání vůní. Jsou tady i zakřivená zrcadla. Jen pro otrlé je tenhle terorizátor. V laboratoři si můžete zahrát basket s robotem. Přes elektronový mikroskop si můžete prohlédnout třeba oko motýla. Co je tohle? To je sprcha. Rozsypka hnědá. Byl sedmi krásný. Tohle? Co si myslíš? Byl kopretiny. Teď to je nějaká tlapa. Jo. Noha mouchy. Špagety. Niť. Jednou z nejlepších atrakcí je světelná a zvuková show s teslovým transformátorem.
Zábavný je generátor na lidský pohon. Co jsem si super užil, je jízda buginou na simulátoru. Tak, a ještě pohled ze shora do hrající fontány. Tak to by bylo pro dnešní video vše. Já jsem si dnešek velice užil. Určitě sem přijďte do IQlandie, do Liberce. A pokud se vám video líbilo, tak zanechte like, můžete i to sdílet a hlavně dejte odběr. Čus.